Ahoj všichni, já vás vítám u svého nového let's playe, tentokrát na hru Neighbors from Hell. V této hře se ujímáte role mladého kluka, který navštíví svého souseda u něj doma a tam mu nastraží různé pasti, ať už je to třeba bananová snupka na podlaze nebo počmáraný obraz a spousta dalších, které dopředu nebudu prozrazovat, však uvidíte sami. Asi jedinou nevýhodou téhle hry je, že je poměrně krátká. Pokud se budu držet té půl hodiny, tak bych to viděl tak na 4 videa, což není moc. No, však uvidíme. Každopádně první, co nás čeká, je úvod, který ale jenom v rychlosti projdu, protože já už tuhle hru znám. Pokud si tady ty pokyny budete chtít číst, tak si to video vždycky stopněte, já se tím nebudu zdržovat. To byl fofr. Tak tady už uvidíme první žertíky. Květina voní hezky. Co tu máme? Kuličky a fixy. Takže teď půjdeme sem, tady už máme souseda. A jdeme počmárat obraz. To je teda ksicht. Tak, a teď položíme kuličky. Ty žertíky je dobré kombinovat. Vlastně dávat to tak, než... Sakra. No zkrátka chtěl jsem říct, že jak je tady ta míra toho vzteku, tak je dobré ty žertíky dělat tak, aby do nich vstoupil vždycky dřív, než to vyprší, protože tak získáte lepší hodnocení. Tak, poslední část. A už se budeme moct pustit do hlavní hry. Tak právě jste názorně viděli, co se stane, když si mě ten jeho mazlíček všimne. Ať už je to pes, nebo v některých úrovních je to papoušek. Tak už usnul. Tak a nemůžu jít klasickým způsobem, protože to bych ho zbudil. Že musí jít potichu. Thank you.
Tak, a teď už můžeme začít pořádně hrát. No, budu to hrát po pořadě, takže začnu tady tímto. Jdem na to. Ty činnosti, co provádí, jsou vždycky ve stejném pořadí, je to vlastně takový jako kdyby okruh činností. Takže je dobré ho třeba nechat chvilku projít párkrát, ať si to zapamatujete a v tom pořadí to pak můžete klást ty pasti. To vypadá, že on asi jenom nepůjde. Si podívám se tady v lednici. Jo, vajíčko. Jo, tady jsou 4 triky, no, dobře. Takže už máme všechno, protože čtvrté je ta televize. Tak. Počkám, až přejde, tak. Že nemůžeme být spolu v jedné místnosti. Tak už jsem mu to položil v té kuchyni, takže teď už se můžeme jenom dívat. A krále, asi takhle nebudu mít stovku. Jsem to měl dělat spíš obráceně. No, nevadí, to je fuk. Vajíčko v mikrovlnce. Tam je lepidlo. Ty máš za to šmírování. A teď vidíte, že mám 97%. Kdybych začal tou kuchyní, tak bych to dal na stovku. No ale to není nutný získat, takže jdu dál. Vezmeme toaleťák. Co máme tady? Co to je? Jo, to je projímadlo. Jo, vypadá nějaký pivo. Jo. Takže. Sem dolů on zatím nepůjde. To až mu dám projímadlo do piva. Že on asi chodí jenom takhle. Jo. Takže vajíčko jeden, projímadlo druhý. Toaleťák třetí, tohle čtvrtý, pátý. Ten šestej. Tady jsem byl? Jo, byl.
No, každopádně tohle je jako ucpu záchod. Můžu udělat hned. Takhle se musí dělat až nakonec, protože to ono chvilku trvá, než to nářeže. Ale nebylo tady ještě mídlo? No, asi ne. Vidíte, už si to úplně přesně nepamatuju. Takže... No, ještě počkám. Chlasta. Nedělej. Jo, dobrý, to stíhám. Jo, ale já jsem měl začít tím... jsem měl začít tím projímadlem. To dělám špatně, no. Jo, počkat, ale já bych měl jít. Na to stihnu. Jo, má to. Pro vrchem nebo spodem? Jo, ve spodkem. Vlastně jakmile tady to hnucení zběhla, tak už mám vlastně splněno. Že teď už bych klidně to mohl ukončit, ale ještě si počkám, až si sedne. A 94. Ale ta stovka naštěstí není nutná. No, a teď bude mít soused narozeniny. Které mimochodem slaví sám se sebou. Doufám, že do té koupelny nepoleze. A tady nic není. Ne, dobrý, nejde tam. Takže, jak to tady bylo? Ty se pak mrknul sem. A tohle se můžu strčit rovnou, protože se mnou nepůjde. Mídlo sem. Ten obraz
taky už můžu počmárat. Začít bych měl tímhle. Takže vajíčko sem, dynamit do svíček, bude zajímavý. Tak a teď už se můžeme jenom koukat. Ale že tam musí mít těch svíček několik, ale vezme zrovna ten dynamit, co jsem tam dal, že? Má podor, ty kudáry. Tak i kdyby se podíval, nemuselo se to stát. A tentokrát se mi to povedlo výborně. Tak, co tu máme dál? Koláč. Chvilku trvat, než se mu to ohře, tak já tady zatím poberu. Co tu máme? Pěna na holení, vlasový obnovovač, mídlo, toaleťák, lepidlo a fix. Tady bude nejspíš zase vajíčko. No, když to říkám. Tak se nejdřív podívám, co on dělá. Půjde sem a pak půjde asi zase na koláč, myslím. Tady čím začít, jestli kuchyní, nebo tady tímhle. Ale asi začít tou koupelnou, protože tady on čeká dlouho. Takže ono se to ohřeje. No, počkám, až to projde a pak se do toho pustím. Mm-hmm.
A jo, no jo, chvilku vydrž. Záchod a mýdlo už jsme tady měli několikrát. Vlasový obnovač na deodorant. Ne, počkat, lepidlo se přijde. Tak, teď se schovám tady, obraz počmárám až potom. To až půjde zpátky. To je klasika. Tak půjdu sem a už se můžeme koukat. Tohle bude vypadat hodně dobře. To vypadalo jistě. To bylo těsně. No, nevím, jestli budu mít stovku, asi ne. Že to než se ohřeje, tak on se sklidní. Škoda, že to trvá tak dlouho. No, chybí mi 3%. Nevadí. Tak, no natáčím 24 minut, takže dám ještě jednu a tím skončíme. Dneska hrajou. Respektive venku si hrajou a vždycky mu kopnou ten míč sem. Tam nic není. Jo, on se tady čichnout ke kytce. Do koupelny naštěstí nechodí. Jo, tady ještě ten mobil. Já se můžu dát rovnou. No, počkám si radši, nebudu spěchat. Oh!
vezme na mobil. Tak, sýr a vajíčko. Tak a začnu klavírem. Tady už je to nachystaný. Tam bude potom až. A ty děcka jsou fakt hodně nemotorní, když mu to tam hážou furt dokola. Nebo to dělají schválně? Než se pak vymění za bowlingovou kouli, ale to musím počkat, až tady bude. Takže se zatím můžete dívat na nové noty. Au! Tak to muselo volat. Tak já se tady připravím. Sýr sám. Jsi pěkně čichá. A za ten mobil až po obraze. No, do toho se kopat nedá. Tak, nejdřív obraz a pak až mobil. Tak, teď mu zavolám. Tak, no. A koupání si necháme až na příště, takže já se s vámi pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo. Já vám děkuju, že jste se dívali a zase příště. Ahoj.